Jako nás je 7, ale pojede nás 18. Nevadí to. Tak kolik vás pojede? Hodně. 18. 18, ale... Hej, David, ty pojď mít do sama. 18, ale na 7 lístku, jako. Víte, jak to myslím? Rozumíme si. 1 za 2 a 3 za 5. Děkujeme. A ty bych na flašku. Ale ta se nám nevejde, ale 1 za 2 a 4 jedou zadarmo. Já to naliju. Jeden za všechny, ne? A všichni jede. 14 nás jede. Děkujeme. Harry, neschovávej se tam. Hezký Vánoce. Na skle. Máte něco na skle. Svátky. Hezký ty. Svátky vánoční. Já ji znám, tu paní na ty podnikat. A víš, jak je Adela, vždycky brácha. No, věku. Tak ten je maník. No, pojď s těmi blitkama celé. Jak je tam spát dole Taky na to tom cítíš. příští, jak se to jmenuje? Na náměstí. Zkrátka jednoduše, brácho, paní máma. Láco! Láco! To bych musel dobře. Luky! Pust tam taky říct. Hej! A všichni říct se ven. A všechny ruce ven. Říce. Počkej na gáčovskou prdel. Počkej to. Hej! Hej! Prdele, jak to byla do píči. Udělal jsem to. To víš tak jak svaj. A já mám mokrou botě, more. Já jsem taky mokrý. Ale já měchýňu. Do píče! Davide, pojď se. Hej, lístek už. Máš pocákaný brýko. Dáme, tady je lístek. Tady je lístek. Ty ho máš? Nebo? Jo. Nekecej. Takhle se gedím. Nevadí, on ho otiskuje. Pravidelný Pojďte z toho. Točím to všechno, to točím. To se pak udělají fotky z toho. ve všech stanicích a Dobrý, nebo se mi rozep ten. Se gedím. Jo. Hej, hoši. David, kde máš lístek? Tady. Najdi ho. Tady ho mám. Tak kam chceš takhle jít? Jezdí ses. Tady mám lístek. Hej, hoši. Hej, co je podezna? Viděl lístek, Hej, to je na dnešek, nezajímáš prostě. Hej, ale tam jsou moje otisky prstů. Já to mohl kecám. Jo, no má. Počkej, neházej ho na zemu. Já mu to, už to nezáhazí, to potřebuje. Hej, Ale kdo má kapesník? hej, 220 000, ty vole. Tady. Hej, no má 220 000 píči, oši. Kopilky, Já mu ho dám. ty vole, do píči, ty vole, vždycky dárku smů, ty vole, to normálně. Ty děláš těch sudek, my všichni stojíme. A udělal Všichni jsem to. stojíme a ty děláš sám, to bude pořád. Protože všichni jste ukazovali rys. Hej, hoši, všichni jste ukazovali rys a David si to honil. No. To byl brácha. No, ho vyšel do rameno. A kdo byl do kára? Do brácha. To do píči, dobře. Tak kde to je? A že je stavba? Já vůbec nevím, co se stalo, co se děje. Na to, že to jdeš jak včera ty koleje. Ale vem tu vodávku. Všechno špatně jako vždy. Skoč pro mě v David. Vem tu vodávku. Já jsem řval, vem vodávku, a říkám, kde? Vem vodávku. After party. After. Dneska to žije. Dneska se vyzikáme. A hlavně fumáme. Fakturizo. Ukáž. Přečte to. Dejte mi to do ruky. Přečte. Bílý na ústí nad Labem. Skupinová. Ty to... Skupinová jednosměrná, bílý na ústí, to jí stačí, zbytek nepotřebuje. Hej, a fráři na tom jste si dneska mysleli. To vůbec není na tom normálně. Ne, 4.12. tu jde vidět. Jde. To je 4.12. do 15.